nastoupil MVD, MUDr. Tichý, jako figurant, a dostali, prostě byl šéf svazový figurantů a tak dále, tak říkali na školení, do školení rozhodčích, PES nechce spolupracovat s figurantem, nespolupracuje. Tak jsem zavedl otázku, co to je. Jo. PES, proč by měl spolupracovat s figurantem? Figurant je jeho protivník, ne? A dívejte se, přešlo pár let a začali a je všechno jiné. PES musí vytáčet figuranta a tak dále, no. Tak pojď.